Also wir haben am Anfang des Spiels nicht gut zusammengespielt und keine Defense gemacht, aber ab der Halbzeit ging es dann besser. Ja. Also es war ein sehr chaotisches Spiel am Anfang. Es ging hin und her ohne wirklich klare Aktion. Die Jungs haben sich dann aber gefangen, haben super Defense gespielt, wodurch die Offense dann auch einfacher wurde. Hätte Dejan noch den einen oder anderen Layup mehr getroffen, dann wäre das auf jeden Fall ein viel engeres Spiel geworden. Aber wir sind auf jeden Fall froh, dass wir jetzt gewonnen haben und dass wir den Tag so beenden können. Tak podle mě jsme hráli dobře, měli jsme nějaký ztráty zbytečný, ale potom jsme na konci jsme se zlepšovali a už to tam bylo dobrý a podle mě jsme hráli dobře. Souhlasím s Adamem, my jsme odehráli dobrý, těžký bojový utkání s Kralzheimem, kterým za to děkuju. Na obou stranách bojovnost, tvrdost, takový utkání prostě chceme hrát, proto taky hrajeme Cable. A v tom utkání prostě vyhrál, když to řeknu, za mě šťastnější, protože to, co nám vypadlo všechno z obroučky, to tam Kralzheimu spadlo. Možná jsme mohli být důraznější v tom zakončení, jít si ještě víc do podkošového prostoru pro faul, ale to jsou zkušenosti, které i tímhle s tím sbíráme. Víme, na čem pracovat a do příštích zápasů budeme lepší a lepší.